Závadule vyhrál jiné soutěže ve své třídě. Takže a teď je další RSA. A další legenda. Na sedadle spolujezdce. A teď se zase vrací na sedadlo spolujezdce, i když slyšel jsem, že v průběhu soutěže si možná na chvilku sedne i za volán. Ve Škodě 130 RS, takže Marcel Duček je soutěžák tělem i duší a opět po mnoha letech po desítkách let na místě spolujezdce. Takže to je velká zajímavost letošní soutěže.
můžeme přivítat Oldřicha Kovaříka staršího a Marcela Tučka. Pánové, pojďte ven. Marcel určitě musí, on tady má k tomu srdeční vztah k celé té soutěži. On tady začínal. On se mi zdí, doufám, pořád rád, i když tady ne tak často závodí, ale dneska si sednul na sedadlo spolujezdce. Seděl jsem vpravo, řidič je vlevo. Je pravda, že jsem se dvě rychlostky zkusil zvést, ale my jsme měli takovou dohodu, takže jsme to dodrželi. Jak Marcel Tuček naviguje? My ho víme, že dobře řídí, je to vicemistr, ale on, jak umí navigovat? Umí špičkově navigovat. Prostě když se podíváte na ty Česy, co jsme tam předváděli, tak to nemá chybu. S, legendární kupát.